Polską Wolkę Komorą OSP Węgrzec. Oj! Zašto ti ono še? Ne nekte se uvara to uzraje. Tady je připravená ke střelbě. Jste trefila ten kruh na hrudníku, tak zkuste maličko. Teď už se skoro na tým. Můžení, skopírujete tu... Tohle by se viděl prostě. Tak, teď plně k sobě, plně od sebe, super. A znova. Jeden hezky, paráda. A znova. Thank you.